Ahoj u karetní listovačky, mám pro vás energetické karty. Energetické karty jsou vytvořené na základě obrazu Karly Mikové, která dělá úžasné věci. To je technika enkaustika a já od ní mám třeba i takhle enkaustický obraz duše. Je fascinující, nádherný. Mám ho už rok pověšený za sebou, možná jste ho viděli na některém mém videu. A jdeme na karty. Karty jsou vlastně jednoduchý, nemají žádnou knížku, svoje významy mají napsané na svém rubu. To znamená, že nejsou vhodný vlastně pro takovýhle ty, jako vyber kartu. Jo, protože to by musel člověk takhle, to ani neumím, jako rozprostřít. Oni nejsou moc ohraní. Ale jako asi by to šlo, kdyby dotyčný zavřel oči, jo? Tak by to asi šlo. Ale stejně může zrak na něco padnout. Takže jsou teda bez knížky, ale za to mají zajímavou krabičku. Tady, já jsem to teda neudělala, ale já nevím, jestli to dobře vidíte, je možnost z té krabičky vyloupnout stojánek a potom, když vám po zamíchání prostě spadne nějaká karta, no tak to je ta samá, co tam byla předtím, to je sranda, tak si to můžete takhle nastavit, se stojánkem postavit na stůl a nechat na sebe kartu působit. Což se mi strašně líbí. A kdyby moje dcera neběhala neustále do pracovny se něco pučovat, tak bych si ten stojánek i vyloupla. Možná až bude starší, takže na to ještě dojde. Tak a teď vytáhneme kartu pro rok 2022. Tyhle ty karty, je jich míň, než bývá obvyklý v takovejhlech jakoby vykládacích kartách. A nebo jsou možná jenom tenčí a já mám teďka jenom takový pocit. Každopádně moc hezky padnou do ruky. A obrázky jsou nádherný. Nevím, jestli je to k přečtení, ale tohle je strážní anděl. Každý má svého anděla. Anděl ti neřekne, to se nedělá. Anděl tě miluje bez podmínek. Tvůj anděl je vždy tak trochu snílek, věří v zázraky. Pro anděla si tím zázrakem ty. Tak, to se mi tak úplně to se mnou zarezonovalo. Já vám to dám i do popisku videa, najdete tam odkaz, snad jsou karty ještě ke koupi, já už je mám poměrně dlouho. A těším se u dalšího videa. Ahoj! Dodatek. Já jsem úplně zapomněla udělat listovačku ostatníma kartama. Tak, je to opačně. Jak jsem teda říkala, je to technika enkaustika, což jsou vlastně voskovky malované pomocí žehličky. U ostatních karet tohle neříkám, ale tohle řeknu, protože vím, jak Karla pracuje a moc se mi to líbí. Ona se vždycky uvede do meditativního stavu a maluje. Je to moc pěkný, ty obrázky na té kameře zdaleka tak nevyniknou, ale jsou velice hluboký, nevím, jak bych to líp řekla. A co je ještě vlastně škoda, tak tím, že to jsou reprodukce, tak jsou jakoby na pohled plochý, ale já, jak mám ten obraz od Karly, tak tam je vidět struktura těch barev, struktura těch voskovek a to je taky moc pěkný. Prostě to je 3D. Tady si to k tomu musíte domyslet.
No a ještě ta kamera zdaleka nepřenáší sytost těch barev, jakou ty karty mají, což je věčná škoda. A webkamera je prostě na seznamu techniky, kterou chci upgradeovat. Ale ještě ne. Plus teda ta karta, kterou jsem vytáhla v první půlce videa. Tak. Ahoj příště.